Dnes se naučíme pracovat s tonální křivkou. Ahoj, tady Vanda a dnes se podíváme na to, jak používat tonální křivku, a to především k úpravě expozice. Tonální křivku najdeme defaultně v modulu Vyvolat hned pod funkcí Barva. První, čeho si všimneme, je tady ta uhlopříčka ve čtverci, která je alfou a omegou tohoto nástroje. Tato uhlopříčka je takovou pomyslnou stupnicí expozice ve fotografii, kdy vlevo jsou nejtmavší oblasti expozice a vpravo zase ty nejsvětlejší. Nahoře nad křivkou vidíme několik barevných políček, takzvaných kanálů. RGB, luma, červená, zelená a modrá. RGB ovlivňuje celkový jas a kontrast fotky, a to tím způsobem, že ovlivnění kontrastu i v tomto kanále se nám může projevit i na barevnosti. Luma dělá prakticky to samé jako RGB, pouze s tou výjimkou, že výrazně neovlivňuje barvy, ale především expozici. A jednotlivé barevné kanály nám v určitých částech expozice přidávají či ubírají námi zvolenou barvu. V tomhle videu se budu věnovat využití tonální křivky k úpravě expozice. Pokud byste chtěli vidět, jak pomocí tonální křivky provádět barevné korekce, mrkněte na tohle video. Ale teď zpět k úpravám. Zvolím si kanál Luma, jelikož chci upravit expozici fotky, aniž bych výrazně ovlivnila její barvy. My jsme si už řekli, že horizontální osa nám říká, ve které oblasti expozice fotky jsme. Co ale dělá osa vertikální? Ta Zoner Photo Studio X říká, jak si přejeme tuto část expozice změnit. A to čím výše se na vertikální ose nachází bod, tím je světlejší. A čím níže se bod nachází, tím je tmavší. Pojďme si to ukázat. Když vezmu tady ten spodní bod a zvednu ho výš, tak vidím, že se tmavá místa fotky zesvětlují. A když se zase vrátím zpět, tak se opět tmaví. No jo, ale co když chceme upravit třeba středovou část expozice? Prostě a jednoduše si zde kliknu levým tlačítkem myši, přidám bod a můžu vesele upravovat. A pokud chci bod odstranit, kliknu na něj pravým tlačítkem. Bodů si můžete přidat kolik chcete a hrát si s jejich nastavením, dokud nevyladíte expozici podle potřeby. Teď, když mám na křivce bodů více, vidím, jak se křivka hezky ohýbá a přizpůsobuje, aby vytvářela mezi jednotlivými úpravami plynulý přechod. To se může hodit, ale je to dvojsečná zbraň. A někdy nám může tady ten plynulý přechod zasáhnout tam, kam nechceme. Pokud chcete toto kroucení křivky upravit, můžete si kliknout na tohle ozubené kolečko a změnit způsob, jakým se křivka tvoří. V základu je zde nastavený kubický spline, který se snaží udělat co nejplynulejší křivku, a tedy i přechod. Pokud přepnu na Catmullrom Spline, křivka bude stále vytvářet plynulejší přechody, už ale ne tak agresivní a hlavně se bude snažit udělat čáru mezi jednotlivými body co nejrovnější. A křivky bude dělat pouze v místech, kde se nachází body. Díky Catmullrom Splineu můžu izolovat určitou část expozice a upravit ji dle libosti, aniž bych tím ovlivnila zbytek křivky, což kubický spline nedovoluje. A pokud zvolím možnost lineární, křivka se úplně přestane kroutit a vytvoří rovné úsečky bez jemnějšího přechodu. Tohle nastavení můžeme měnit dle libosti, aniž by se nám ovlivňovala samotná pozice bodů. Takže se nemusíme bát, že by se změnou módu cokoliv zkazilo. Tak, a teď když už víte, jak křivku používat, nic vám nebrání využít její vlastnosti na maximum. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte nám like, nezapomeňte na odběr a taky zvoneček, ať vám další neunikne. Tak ahoj!